Hoši. Chlapci naši. Reprezentanti. Chci a přál bych si, aby pro vás pojmy jako vlast, Česká republika, český lev, naše vlast, nebyly jenom prázdnými floskulemi. Und ich weiß, das kann nicht anders sein. Já vím, že nás není mnoho. Je nás v Čechách jenom pár milionů. Ale vězte, že... Bar uns liegt Deutschland, in uns marschiert Deutschland und hinter uns kommt Deutschland. Jsi Čech, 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 a Čechům dělej čest. Přelez, přeskoč, ale nepodlez.